Zdar lidi, vítám vás u dnešního videjka, kde budeme za pomocí TRX, který mám od kolegy z fubo.cz, makat naše ramena. Budeme cvičit přední stranu našich deltových svalů, boční stranu našich deltových svalů i zadní stranu našich deltových svalů společně trochu s mezilopatkovými svaly. Je to velmi zajímavá alternativa takového klasického cvičení. Hodí se to samozřejmě na doma, protože TRX je celku levná věc, pokud zvolíte tuhle napodobeninu, což je asi okolo 6-7 stovek, nevím, TRX potom stojí malinko jiný pecky, ale to nevadí, záleží na vás. A jak říkám, TRX doma můžete umístit kamkoliv, takže je to opravdu vhodný na takový klasický domácí cvičení. Náhražka 100% ideální nebo lepší než například silový cviky, těžký činky to samozřejmě není, protože pro správné budování svalový a silový hmoty potřebujete tělo přetížit většíma váhama, s většíma prostě peckama, jo? Takže tady to úplně nejlepší jakoby není. Každopádně dobrá náhražka na doma to rozhodně je, takže pokud chcete, můžete to vyzkoušet. To rozhodně lepší, než nedělat nic a sedět doma na zadku. Než se vrhneme na 3 takový základní cviky, který jsem si našel, vyzkoušel a rozhodl se, že si je představíme. Na ramena toho bohužel moc není, ono se to zapojuje tak nějak obecně u různých cviků, ale tyhle ty 3 mě přišly opravdu takový pěkný, jednoduchý a věřím, že nám budou stačit pro pořádný rozvoj. A uvidíte sami, pěkně to dokonce bude štípat, no a vyrostou s těmi picáky, když to přece všichni známe. Každopádně, jak jsem mi říkal, první anatomie. Měli bychom vědět, jaký svaly vlastně chceme teda cvičit. Na co se při těch daných cvicích musíme soustředit, podle čeho potom lehounce vždycky upravíme techniku. Nikdy není přesně pevně dáno, jak ta daná technika má vypadat, i třeba například, že vám to ukážu v tomhle tom videu. Vy vždycky podle vašeho typu těla, stavby těla, genetiky, budete muset malinko ty cviky poupravit, tu techniku poupravit, aby vám to perfektně sedělo. Neměli byste mít nějak zlomený ruce, nemělo by vás to bolet, nemělo by vám to překážet, měli byste se prostě u toho cítit dobře a měli byste cítit daný cvičený sval. To je pointa, takže pozor na to. Máme teda přední deltový sval, jeho největší funkce je vlastně předpažení, podle toho budeme stimulovat celý ten pohyb. Druhý, což je takový velmi nebo těžce procvičitelný sval, je boční rameno a jeho největší funkce je upažení přibližně kousek před náma, jo, loket tady většinou nehraje takovou roli. Na další zadní straně našeho těla máme zadní deltoid, což je opravdu malinký sval, spousta lidí ho podceňuje, to znamená, že vy ho rozhodně podceňovat nebudete, aby to vypadalo perfektně zezadu, tak dobře, jak jen mohlo. Jdeme k prvnímu cviku a začneme tím na tu nejslabší a nejméně oblíbenou partii. To znamená, pojmenujeme to třeba TRX, rozpažování na zadní na ramena. TRX si umístíme přibližně do výšky 50 cm, přistoupíme k TRX čelem, uděláme pár kroků směrem dozadu. Cvik je velmi náročný, nedoporučuju si tedy do toho moc lehat, ale to záleží na vás. Doporučuju mít dokonce jednu nohu vepředu. Roztáhneme ruce do strany a to je náš vlastně startovní bod v kontrakci zadních ramen. Tím zjistíme, jak moc těžký to bude a zda se nepostavit nějak malinko líp. S nádechem se začneme spouštět pomalu směrem dozadu. Ruce půjdou směrem před tělo a jakmile se dostaneme do protažení zadních ramen, pohyb otočíme a kontrolovaně se snažíme narovnat roztažením rukou směrem do stran do původní polohy, ve které jsme začínali. Tam na sekundu ramena zatneme a celý pohyb podle toho nebo postupně opakujeme podle počtu požadovaných opakování do vyčerpání našich svalů. Jdeme lehce, rychle na druhý cvik. Druhý cvik je TRX rozpažování na boky ramen. Začneme úplně stejně, TRX je umístěný stejně, uděláme pár kroků směrem dozadu, je to náročný, takže pozor na to, ruce zase podobně roztáhneme do strany, ale každopádně tentokrát nebudeme mít úplně do strany, ale dáme je přibližně do 45 stupňů a malinko se pokrčíme v loktech. To je naše startovní poloha. S nádechem se začneme spouštět pomalu směrem dozadu, ruce půjdou směrem před tělo. Jakmile se dostaneme do protažení bočních ramen, pohyb otočíme a kontrolovaně se snažíme narovnat opět roztažením rukou do stran, lépe řečeno do 45 stupňů do původní polohy, ve které jsme začínali. Tam se pokusíme ramena opět zatnout, malinko se potrápit v této pozici kontrakce, která většinou bývá velmi těžká, ne-li nejtěžší, a potom opakujeme podle počtu požadovaných opakování do pořádného vyčerpání. Třetí cvik, který přednostně zapojí přední část našich ramen, budou TRX tlaky v předklonu. TRX si zase umístíme, možná tentokrát malinko níž, přibližně do 30 až 40 cm na zem. Pokrčíme se v nohách a předkloníme se ve středu těla cirka do 45 stupňů a pomalu se do toho položíme. Ruce máme před našimi rameny, v jejich šíři, případně malinko víc do stran podle typu našeho těla. Máme zpevněný střed těla, nejsme nijak ohnutí ani prohnutí. S výdechem zatlačíme ruce směrem
dopředu, čímž se vlastně narovnáme. Naše tělo a předklon bude určovat náročnost cviku. Ruce tedy propneme v tomto tlaku, tam lehce zatneme a s nádechem se potom kontrolovaným tempem vracíme zpátky do původní polohy, no a opakujeme podle počtu požadovaných opakování. Cviky mohou vypadat malinko krkolomně, možná vám to trošku zabere, než se postavíte, naštělujete, ohnete a zpevníte v té správné poloze. Každopádně, pokud si pár sérií dáte, většinou doporučuji 8 až 12 opakování, 3 až 4 série, pauzy okolo 45 až 60 sekund, tak uvidíte, že ty ramena napumpovat, procvičit a správně jim dát CRS zvládnete. Takže makejte za jakýchkoliv podmínek, který prostě máte, ať jsou to jednoručky, expandery, obouručky, fitko, nebo nějaký domácí fitko, nebo například TRX. Hlavně makejte, nevzdávejte to a dělejte, co vás baví, ale hlavně, ať to lítá, ať je pořádná forma. Pokud byste potřebovali poradit s jídelníčkem, tréninkovým plánem, který vlastně pomalu dodělávám celý kompletní tréninkový plán i na TRX na doma, tak aleslamka.cz/online-trenér, jsem tady pro vás. Budeme se snažit dosáhnout vašich cílů za mých rad, za mých úprav, aby to pořádně lítalo a byli jste spokojení s tím, jak moc dobrý superhumani jste. Doufám, že nebudete sakryšele lepší než já, protože to by bylo opravdu trošku špatný. Nedělám si srandu, doufám, že lepší než já budete. Mějte se, já odsaď padám. Děkuju za každou podporu na fitnessdeck a fubo.cz, na aleslamka.cz. Děkuju za to, že kupujete supláče a jsem moc rád, že to všechno funguje. Mějte se parádně. Já odsaď padám. Čau.